Vyhrál první nebo druzí? Druhý. Kája. Ježiš, teď si spálil nohu. Ne, on prohrál. Ne. Jste hráli první nebo druhý? A? Prohrál jsem to. Ne. To jako budu hrát s tebou. S ním ne. Ty jsi prohrál. Ty jsi vyhrál. A jo, vlastně. Takže ty skončíš hůř než já. Promiň. Jak se šťastně směje. Promiň. Hraju drsně, Hraju tyhle. 1-1, hraju třetí. Hrál třetí a Už se dostal do formy, no. mám pocit, že ty vyhrála ten. Jsem se podíval, jestli mi někdo fandí. Já jsem se dívala. Nic.